A vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude teda druhá část toho z Německa. První věc je teda z Milleru, takový letichťaky z Mimoněma. Takhle, stále je 1,39. Další je z Reálu, takováhle. Tam jsem si koupila tady tu malou Arizonu. Iced tea, witch pea, to. Lemonade a to stálo 0,99, takže takhle. A další, tady tu velkou, což je green tea with honey, což je med, a to stálo 1,89. A pak jsem si tam koupila jelly belly, který teda už jsme s bráchou snědli, ale ty stály 0,99. A pak takovýhle bombony od Haribo, sovičky prostě, a ty stály taky 0,99, takže to. Čím, že se vám teda můjho líbil a ještě teda dojdu pro bráchy tričko, protože jsem mu taky koupila tričko. A bráchy tričko teda vypadá takhle. Je tam napsáno he did it. A je tam takovýhle mimoň. Takže doufám, že se vám dnešní jako ho líbil a ahoj!